U dnešního videa budeme hrát PUBG, jsem nový youtuber a budeme dneska hrát PUBG Mobile a bude to trošku divný, protože musíme dát aspoň 2 winy v PUBG a musíme jakože dát 2 winy a občas to popovídáme a ten, kdo bude chtít a bude to pro něj dobrý, může mi dát dole odběr, like, zvoneček, ať ti neunikne žádný nový video. A když uděláte, budete mít video každý den. A co se stane? Když uvidíte videa, tak to se dozvíte sami. Protože já videa nebudu moc natáčet každý den. A no, tak nějak nebudu moc hrát takhle každý den. Budu hrát jenom občas, denně, možná dám jenom jeden win, dám jenom jedno kolonska, možná i 2, když to vyjde, a když tak, bude to fajn. Co slyšet? Většina, sluta. Si s vámi povídat, takže počkáme si na hru, jak nám to dostaví. Sluta. Takže, ale to tak. Takže, ale já spíš u toho mluvit nebudu, protože se budu soustředit a já u těch věcí moc nemluvím, hej. Takže budu mluvit jenom občas. Asi mě vidíte možná jako nátýho, ale to nevadí, protože mě se to seká. Víte? Takže uvidíte. Takže teď to budeme hrát. Nevím, proč nemám nic na sobě, ale OK. To nebudu mluvit. Nějakou dobu. Občas navřu. OK, to bylo nějaký nový intro, ale jdeme sem, hnedka na tadyto. Já se připravím a budu za chvilku skákat. Skáčeme. Tak uvidíme, co to je za novou věc. A když tak se podíváme okolo všude. Dneska si budeme snažit dát aspoň jeden win. První kolo musí být první win. Takže no, mluvit dál že se nebudu. Začnu radši hrát, ať nevidíte nějaký, ať vidíte obstaž nějaký kill. Máme první tak se vidět hnedka první kill, protože jsem se nedával bacha. Takže tam nepojedeme, půjdeme někam normálně. A takže půjdeme sem tam dolů, protože to vypadá jako. Takže musíme dát spolu. Takže to nemusí být. Začínáme s Karem.
máme. No co máme tady? Zóna je úplně nedaleko, takže tak bomba. Takže se budu podívat do této baráku a uvidíme, co tam bude. To jako nevychází, protože to dneska nějak nejde. Takže já se budu pokusit pro vás dát co nejvíc killů. Když mi to dneska nepůjde, tak mi to dneska nepůjde, protože dneska jsem se celá jakože strapnil a strapnil, no tak nějak no. Já jenom spíš dál, hele. Jestli někdo takže jdeme a když chcípneme, tak to ukončím tady to video. A ještě se asi neznáme, já se jmenuji Jaroslav. No a takhle tam budu Jaroslav Wagner a takhle tam prostě budu. Takže teďko se budeme jenom soustředit a jenom hrát. Ještě teda budu šlu sahat. Zeit. Was ich hier zbraně. Můžu se podívat a dáme se Red Dot. Takže nezbývá dál. Nikdo žádný, nikdo nic. Něco, co máme tady.
Tady by mohla být nějaká... Podívám se. Máme si pušku. OK. První kill. Říkal, že bude první kill. Nebudu tak blízko. Gas. Okay. OK. Už tady začínáme trošku.
Takže u této videa to bude konec. Sledujte mě, dávejte mi odběry, dávejte mi lajky, jak budete chtít. Instagram nemám, takže já si myslím, že to bude dneska nějaký win, ale bohužel něco nebude. Tak já se s vámi loučím, u dalšího videa zdar a nezapomeňte nezlobit mámu a poslouchat mámu a ty prostý starší ať chodí normálně do práce.